takže tentokrát se vrhneme na linky. A úplně první věc, kterou vlastně většina podle mě lidí ani si moc neuvědomuje, když chce si udělat linku, tak se nezamyslí nad tím, a to je úplně jedno, jaký produkt na ty linky používá, ale nezamyslí se nad tím, jak ty linky mají vypadat. To je většinou takový, bych řekla, nejhlavnější problém. A to, jaký má mít tvar. Protože potom vlastně, když ty linky kreslíte, tak nevíte, čeho byste se měli držet. Já jsem takhle nakreslila takový, dejme tomu, tři nejzákladnější tvary s tím, že je ideální začít s tímhle, pokud se vám nepovede přejít k tomuto. A když ani tenhle ten se vám moc nepovede, tak vždycky můžete skončit u toho. Je to taková jako malá rada. Tady ten vlastně nejde až dolů tadyhle k koutku oka. Ale hnedka se jakoby zvedá tak vlnkovitě. Tady ten už tak vlnkovitý není a je spojený s tím spodním koutkem oka. No a tady ten je úplně kolmej. Samozřejmě potom jako můžete tu spodní napojit i s tou spodní linku. Tohle z toho, když si uvědomíte, co vlastně chcete dělat, tak to bude daleko líp. Takže určitě se zamyslete nad tím, jak ta linka má vypadat. To byla první věc. Druhá věc, teda zvolit ten nástroj, kterým ty linky budeme dělat. Existuje teda několik možností. První je klasická tuška na oči. A s tou, pokud bude dobře ořezená, tak to bude vždycky dobře. Akorát bych ji potom vždycky přejela stínama, protože ty tušky prostě jsou většinou hodně mastný, pokud nemáte tušku na obočí, což by taky nebylo zrovna nejlepší, vždycky si hledejte tušku na oči, ne na obočí, oni jsou úplně jiný složením, jakoby i tím, jak se s nima pracuje. Ty na ty linky jsou daleko krémovější, takže určitě tušku na oči a potom jí přejet stínama. Dá se s ní vytvořit krásná taková měkká, jakoby rozmazaná linka. Takže to je tuška na oči. Další takovou věcí, kterou se dá použít na linky, jsou teda nějaký tekutý linky. U nich bývá většinou problém se štětečkama. Tyhle stejně nejdou se štětečkem, ale s takovou jakoby hubičkovou špičkou, která se často roztřepí. A tady ten aplikátor je poměrně tlustý. Nicméně i tak dlouhou dobu jsem měla ráda. Některý linky chodí vysloveně se štětečkem. Ten bývá lec, kdy je moc takový floncový, takový měkej a těžko se s ním dělala přesná linka. Tyhle sty většinou často skvěle dlouho vydržej. Jediný problém je, že jsou lesklý a nepůsobí to úplně přirozeně. Další takovou oblíbenou věcí jsou teda pera, jakoby fixky. Říká se, že jsou vhodný pro začátečníky. Na můj vkus mně přijde, že pokud jako začátečník tu linku kreslíte dlouho, někdy třeba 10 minut, ty pera vysychají. Jakoby vysychají pro tu chvíli, jakoby za těch 10 minut vyschnou, pak když ho zavřete, druhý den chcete použít, tak už vyschlý nebude. Ale jakoby na to použití moc brzo vysychají a i já s tím mám někdy problém. Takže ty jsou sice fajn, ale vysychají a hlavně často se jim potom obrousí tady ta špička a taky není úplně přesná. Poslední pár let je nejoblíbenější asi věc na linky, jsou gelový nebo krémový linky a v tom nevidím moc rozdíl. Já mám tady ty od Elfu, které jsou hlavní na to, jak jsou dobrý, ale v podstatě jsou drahý, protože já stínu vypotřebovat asi tak třetinu tohohle kalíšku. A pak už jsou vyschlí, takže nejdou používat, takže oni v podstatě zas tak levný nejsou. Přijdou se štětečkem, ten štěteček bych nedoporučovala. Jde na to teda použít řada štěců, jak jsem zmiňovala, můj nejoblíbenější, tady ten roháč. Tady to je roháč od Essence, který je takhle úplně papírově tenoukej. Že to prostě víc ani nejde. Nakreslíte s tím linku, kterou bych nenakreslila ani s ořezanou tuškou prostě. Jsou úplně, je úplně úžasný. Dál jsou pak štětce takovýhle, s těma se dobře dělá ten ocásek na konci, tady to je štětec od Sigmy a na mě je prostě moc tlustý. Jo, ale jinak by byl fajn, kdyby nebyl tak tlustý. Pak mám štětec od Alverde, který by byl úplně krásně tenounkej, ale je strašně
jo, jakoby měkký. A s tím nejde udělat lenka, prostě to se vám... Jakoby ta špička si dělá úplně, co chce. Jak je, protože prostě nemáte žádnou kontrolu nad tou špičkou, protože ten štětec je měkký. Takže tohle se nedoporučuju, ale často hodně lidem vyhovuje, že je to takhle ohlí ten štětec. Další ještě takové jako poslední alternativou, kterou já vidím v linkách a když někam jedu, tak se mu netáhám ještě prostě nějaký linky, ale vezmu si stíny, obyčejný dobře pigmentovaný černý stíny a zatím dobře pigmentovaný je asi tak 10 vykřičníků a vizinky nebo klidně vodu. Vodou si stejně oči myjete, takže ta vám nic nedělá, vizinky by neměly už vůbec ne. Ale normálně kapnete prostě do těch stínů trošku vizenek, kapku, hezky to roste tím štětcem a pak můžete malovat. Tohle to nezachcichá a krásně to hnedka to barví. Jakmile se dotknete toho oka, tak to barví a nemusíte jakoby tlačit na to oko a pro začátečníka mi přijde, že to úplně, ale úplně to nejjednodušší a nejlepší, co může být. Takže doma, samozřejmě to potom tolik nevydrží, jakoby ty linky, za stolik. Ale doma na zkoušení voda jako s černýma stínama, absolutně to nejlepší, co můžete udělat. Tak, teď k samotnému malování pár tipů. Říká se, nebo je takových pár jakoby hlavních tipů, který se tak jako tradujou. Prvním je, a ten naprosto hlásám taky, a to je, že prostě procvičovat, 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 procvičovat. Bez domácího úkolu to prostě nepůjde. Takže když přijdete domů ze školy, dáte si kafe, chcete se podívat na nějaký seriál, tak prostě si vezmete vizinky, tu černou, ty černí stíny nebo nějaký linky, jakýkoliv máte a jedete a zkoušíte. A zkoušíte od nejtenčí linky až po to, že třeba uděláte úplně celý černý oči, úplně od zhora dolů, takhle obrovský černý oči. Hrajte si, blbněte, ale musíte dostat jakoby pod kontrolou ten štětec a musíte vědět, že když uděláte tohle nebo tamhle to, tak jak to bude vypadat. Musíte se jako zžít s tím prostě, co děláte s tím štětcem. Dalším tipem je loket. Loket mít vždycky na stole. A když budete mít loket na stole, tak máte hezky pevnou ruku a nebude to kostrbatý. A když se líčím u svého zrcadla, tak tam taky stůl nemám, tam stojím. A když se líčím, když koukám na nějaký seriál u toho a líčím se, že mám hodně času, tak tam stůl mám a musím říct, že mi tam hrozně vadí ten stůl. Takže já jakoby na tady to zvyklá nejsem, protože jsem to nikdy jakoby nedělala. Ale vy to určitě zkuste. Třeba zjistíte, že vám to pomáhá daleko líp. Prostě mít ten loket někde opřený. Já když už, tak jak to dělám? Jo, já když to, tak vlastně si podpírám bradu. Když kreslím takhle ne ty detaily, pak dělám, to mám ruku úplně obyčejně takhle volně. Ale když kreslím takhle tu linku nahoře podél oka, tak si jakoby podpírám bradu, jakoby takhle to vypadá. Jo, aby se mi nehýbala nahoru dolů to. U gelových linek se štětcem většinou začínám ze zadu, nevím proč. Ale vždycky musíte mít ten roh toho štětce proti tomu směru, kudy jedete. Takže když jedu takhle, tak je ten štětec tak. Když jedu z vnitřního koutku do vnějšího, tak je ten štětec takhle. Když dělám ocásek, takhle, takhle. Opačně by se vám to kreslilo strašně blbě. Takže nevím, proč já vždycky začínám od zadu. A pak jen napojuju nový části těch linek k těm starým. A zase po malých kouskách jakoby napojuju nový a nový místa té linky. Vidíte, že já už mám ten štětec takovýhle divně ohlej. Protože ty linky na tom štěci usychají. A prostě pokud vám takhle uschnou, tak vezměte si prostě nějaký odličovací ubrousek, ten štětec prostě odličte. Jo. A pak můžete začít jakoby znova. Protože prostě se starým štětcem se vám to bude blbě dělat.
potom, když dělám vlastně obě oči, tak udělám, tak skončím přímo tady, udělám tohle samý na druhém oku, abych měla ocásky úplně stejně. Tak se takhle podívám do zrcadla a podél tady ty spodní linky takhle udělám ocásky najednou a pak je teprve dotáhnu a připojím k tomu, k té lince, kterou jsem udělala předtím. Jo, abych je měla jakoby stejně, tak je dělám při jednom jakoby pohledu. Občas se stane, že tím štětcem třeba jak mrknete, vám ťuknete někam jinam, tak vezmete obyčejnou šťourátko do uší a dáte na něj trošku odličovače a vlastně budete, pojedete tím odličovátkem, já tomu říkám vatupka, jo. Tak pojedete tou vatupkou jedním směrem, ale točit budete v druhém. A ono by vám to mělo jakoby tu linku sebrat. Často se vám stane, že třeba se vám ta linka obtiskne ještě než uschne.